Vítám vás zpátky. Jsem tu. A jdu pokračovat. Takže jdu to přepsat. Do podoby. Ve které to bude přehlednější. Jak se to bude jmenovat? Potřebuju vymyslet herní mechaniky, co se bude dát dělat. Že můžu ovládat místnost jako takovou. Tady napíšu třeba ne, to napíšu na to. Příběh. Takže escape room dávám pryč, autodráhu taky. Dávám díky za to, že jste mi poslali tady ten návrh. Uvidím třeba někdy příště to půjde. Tak. Tohle to už tam mám. A aby to bylo vánoční.
Jo, to už tady vlastně mám. Tak tolik teda k přeskládání. Once upon a time, there was one room. The room was sad. O co tady jde? Vítej, Tucek GH. Vyrábím počítačovou hru za 48 hodin pro akci, která se jmenuje Ludum Dare. Je to celosvětová akce, kdy se herní vývojáři z celého světa sejdou třikrát do roka a tvoří hru za 48 hodin na zadané téma. Téma tohoto běhu je One Room, což můžeme přeložit jako jeden pokoj nebo jedna místnost. A tak jsem tady v uplynulých 2,5 hodinách mezi povídáním s lidma na chatu vymyslel, že to bude o místnosti, která je smutná a je potřeba ji rozveselit. Třeba tím, že se do ní něco nanosí. Ještě by to možná mohlo být nechat to v jedné místnosti celý příběh, celou hru. Neodcházelo by se. Jestli to bude textovka. Textovka to
Nebude, bude to grafický. Můžeš se podívat, když se podíváš na stránku, na které sleduješ to video, a podíváš se dolů pod video, tak tam je takový sloupeček. Tady se můžeš prokliknout na dokument se všema informacemi, to je to, co tady upravuju. A tady mám potom svoje hry, které jsem dělal předtím. Takže asi v podobném stylu můžeš očekávat, že to bude i teďka. 17 lidí, zdravím 17 lidí. Díky, že tu jste, díky, že koukáte. Pokud by vás cokoliv napadlo, pište do chatu. Já se rád nechám rozptylovat. Je to tak jako. Můj životní styl, který jsem si nevybral, já už to svádím na to, že to je povahová vlastnost, a přišla mailová notifikace. Na mobilu to moc nejde, no, to máš pravdu. Notifikace bude, nebude? Počkáme. Op. Hej, ten Johnny, vítej v klubu. Díky za follow. Nechat v jedné místnosti celou hru. Byly by náročnější věci za těma jednoduchýma. Takže by byly různé úkoly. Op, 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 op. Langos. Langos, langoš. Vítej v klubu. Díky za follow, díky, že se koukáš. Různé úkoly po místnosti. Třeba natáhnout blikací žárovky. Bude náročný na vyrobení. Rope tutorial. Prajem veľa šťastia. Ďakujem, hlavíku. Vítej na streamu. Bude to celý vytvořený během těchto 48 hodin. Takže kdokoliv se stavíte a třeba přijdete, nevím, dneska odpoledne nebo zítra přes den, tak uvidíte, v jakým je to zrovna stavu.
všem v místnosti. To bylo jedno, ale Perničkovi to jedno nebylo. Tady se něco děje. Yes. Takže Facebooky mi schválili reklamu za 50 korun, takže se můžem těšit na příval nových lidí. 18 lidí. Začni jednoduššíma úkolama, třeba dát věci na správné místo, lampičku ze země na stůl, poštář ze stolu na postel. Super, super. Třeba ze země zvednout polštář ze země na postel. Budu to muset držet v dost low-endové grafice, abych se na tom nezajebal. Už toho začíná přibývat. Takže 27 lidí, z toho 6 zaplacených už přišlo. Tak vítejte, vítejte na streamu. Zdravím 18 lidí. Říkám, je to neuvěřitelný. Na minulým Ludumdare jsem měl 8 nejvíc v jednu dobu. A to jsem teda dělal na YouTube. Tak je možný, že na Twitchu to funguje jinak. A lidi se tu sbírají jednodušejc. Takže díky, že tu jste, díky, že sledujete. Kdyby cokoliv, napište do chatu. Já se budu snažit být co nejvíc tvořivý a udělat to co nejvíc zábavný. Třeba vypnout telku. Nebo přepnout. Na vánoční pohádku. Takže to bude taková skákací adventura. Hráč hraje za Perníčka. Perníček umí skákat. Ještě něco dalšího. Žánr máme vyřešený teda. Plošinovka adventura je to můj. Teď mě napadlo moment, jasně, píš cokoliv tě napadne, já se na to pak mrknu. Jack Norris tam teda nebude, místnost ovládat taky nebudem. Různé úkoly pro základní ovládání panáčka, tak tak. Vyhýbat místnosti nebudem. Co třeba namalovat obrázek, který se dá pověsit na zeď? Může být.
Panáček i perníček, tohle to už je vyřešený. Do místnosti nenosí různé věci. A kolem správně umístěných věcí. Se dělá teplé vánoční nasvícení kolem nesprávně modré studené. Místnost nebude skákat sama o sobě, gadgety, kterýma se lidi usmíří, taky nebudou. A je to vlastně jenom třeba jedna místnost z celého bytu. Jej. Split mi zalajkoval příspěvek. Vážím si, zdravím, jestli se teďka koukáš. 16 lidí, zdravím 16 lidí. 4, pane jo. Všechno v jedné místnosti a je to třeba jenom jedna, nebo jedna místnost v domku. Nebude to panelák. Nebude to panelák, ale místnost v domku. Jaká místnost by to mohla být? Místnost, která by byla smutná, že není vánočně naladěná. Garáž? Za správné umístění vymalovat pokoj z černé barvy na veselou. Může být, může být. Že celý domek bude vyzdobený, jenom ta jedna místnost ne. Co vy na tom? A nevím, jestli jsou schopný namalovat garáž. Perníček šel jednou kolem garáže. Šel vzlikání. Garáž plakala. Protože nebyla vánočně vyzdobená. Takže bude sad. Sad garáž. Everyone was in Christmas mood. Every room was pretty beautifully decorated. But there was one
room that was not decorated at all. Nebo že do ní perníček natahá, perníček do garáže natahá věci z jiných místností. Co? Myslím, že to splňuje zadání. Dětský pokoj je super. Že by to nebyla garáž, a byl by to dětský pokoj. Přemýšlím. Já to napíšu. Někdo se přidal. Nekecej a makej, jako my jde. Díky, kluci. Právě mi napsali kluci z práce, ať nekecám a makám, a poslali 50 korun. Díky, dělám, co můžu. Myslel jsem, že to půjde rychlejc, ale jde to tak, jak to jde. A chci zase si vymyslet něco, co mě bude bavit celý dva dny.
Já si to tady nechám zaparkovaný, ten dětský pokoj místo garáže. Ale s tím, že když by to byl dětský pokoj, tak už by to bylo o tom děcku. Že by bylo smutný to děcko, který tam je, a nebyla by smutná ta místnost. Ta místnost jako taková. Že když se vyzdobujou místnosti, tak se vyzdobujou všecky a garáž zrovna zůstává jako nevyzdobená. A na děcko, který se vrací z nemocnice, nevím, jestli se dokážu naladit. Jestli jak to jako dokážu namalovat. Nechám si to tady, ten nápad, a uvidím, jak to půjde. Myslím se tak, že to rodiče nestihli, když, ještě jednou, když s ním byli v nemocnici a ten plyšák to chce napravit. Rozumím. Je to dobrý, ale je to pro mě tak jako těžko uchopitelný. Že si nejsou jisté, jestli to dokážu podat, že děcko, který je o Vánoci v nemocnici nebo tak, je na mě moc seriózní téma, který si nejsou jisté, jestli ho dokážu dobře podat. Takže díky za zprávu určitě, díky za námět. Ještě uvidím. Ještě uvidím. Jak se řekne perníček? Ginger boy. Gingerbread. Little gingerbread. Small gingerbread. A gingerbread je teda co? Perník. Tak bude little.
Musím na záchod, za chvilku jsou zpátky, takže tak jako za 5 minut. Hned co to vyřídím, tak hned jsou zpátky, zatím.